Poměrně v rychlém sledu tady zase jednou máme další soubor zpěvů a tanců z grindcoreové Ostravy. Vítám Rubu Faso Mukufo, doufám, že jsem to řekl správně. V 3/4 sestavě. Ano. Ano, to jsme rádi. Řekl jsem no. to dobře. A variant je hodně. Ty jsi na mě, Michale, bubeníku, vybalil asi 60 obměn v rámci naší mailové korespondence, než jsme se dobrali, jak se vlastně jmenujete. Co s tím názvem vlastně zamýšlíte? To je určitě otázka, která vyvolává zájem ve všech rozhovorech s vaší mladou začínající kapelou. No, přiznám se upřímně, že takovou zelenou otázku na začátek jsem hned nečekal. Já jsem věděl, že se musíme zbavit klišé, takže jsem začal takhle jaksi od lesa. Tak v prvé řadě název kapely byl zvolen proto, abychom nás mohli lidi nějak označkovat, a to je zatím jediný název. Jediný důvod. Jediný důvod. No. Abychom se nezabředli do těch klišé a šli dál originální cestou, tak často to bývá spojováno s Ahumado Granujo, jakožto jakási parafráze. No, jako, jak už jsem někde uvedl, tak společně to má akorát poslední 2 písmenka obou slov názvu, to je celé. Mm-hmm. A potom samozřejmě nějaká stylová podobnost, která může být... Já myslím z hlediska těch slov, ta podobnost. No jasně, tak to jsou akorát ty písmenka 2 OO. Na jasně. konci, jako očko na konci. Můžu se pokusit být nějakým způsobem seriózní? Vidím, že to bude složité. Můžu se alespoň pokusit? Samozřejmě. Co to má společného s Rumburakem? S Rumburakem to má společné prakticky skoro všechno. Ale akorát se tam přesmykly 2 písmenka, aby to nebylo zcela totožné, aby nás potom... Ruku Faso Mubufo? Moment, tam to, ten originál... No, ruku fasu Mubufo. To ne, že bych byl, ano. Tak ruku fasu Mubufo, ano, to je to zaklinadlo od Rumburaka. To ne, že bych byl tak vzdělán, to jsem si přečet, ale správně zapamatoval, alespoň tolik moje zásluhy. No, my jsme se chtěli vyhnout nějakým autorským potahovačkám, takže jsme si tam přesmykli 2 písmenka a tím opatrně s tím mikrofonem, prosím, aby nám moc nepoletalo. Pardon. Disciplína musí být. Už nemůžu. Tak je to správné. Tak to předáme. No tak jsme zatím prokecali první vstup jenom o názvu, který je o ničem. abychom se dostali k nějakému, jak jsem říkal, pokusu o serióznost, ale to je stejně zbytečný. Co má vaše kapela společného s kapelou Cerebral Turbulency? Kdysi dávno jsem já účinkoval a náš zpěvák Mirek. Asi několik let zpátky jsme s Cerebral Turbulenci hráli, natočili jsme jedno skvělé CD, které se jmenovalo Forces Closing Down, no a pak jsme prostě kapelu opustili, kapela si žila svým životem a žije dodnes, doufám. A žije dodnes. No, žije dodnes další společný článek jsem já, který tam působí dodnes. A to jsem chtěl tak nějak decentně obejít. A pak tady ten pan tam mohl působit, ale nepůsobí. Třeba ještě na to dojde. No. Tohle tu variantu jste ještě nikde nezmiňovali, že třeba může přijít postupně do budoucna. On tam měl být jako zpěvák. Aha. Tajemství. No, povídej, nenech se odstrčit, já už jsem se nadekoval. Vyšlo to nakonec tak, že jsem byl zpěvák asi na 2 minuty, no. Tak jsem 2minutový člen Cerebral Turbulenci. Zdravím. Tak to je velmi symbolické, ale když už jsme u toho, nedávej ten mikrofon ještě pryč, ještě to bude na tebe. No jasně, na tebe, ty uprostřed. V jaké stádiu v současnosti CTčko funguje? Byly problémy na postu zpěvu právě teďka propíraném? Nějakého zpěvačka jsme sehnali a v současné době pracujeme na novém materiálu, který asi budeme začínat natáčet někdy na jaře příštího roku. Jestli vše půjde jak doteď. Tak to jsme rádi. Rubu Faso Mukufo je takové jako překlenovací období, nebo, což tady urazíme určitě kolegu, nebo to přišlo nějak nezávisle na sobě a jenom shodou okolností teďka se hlásí o slovo tahle ta druhá kapelka, ve které ty bubnuješ? Tak je to momentálně aktuálnější, protože na světě je mladší nahrávka, než má Cerebral. Všechno okolo je takové svěžejší, takže v současné době se tvaří aktivněji nebo nějak živěji Rubu Faso Mukufo. Ale zase, až bude mít Cerebral nový materiál, tak to se zase nějak překlopí a zase bude... Takže to budeš střídat, nebo nepojede to paralelně? No, paralelně jako vydávat, víš co, 2 kapelám 2 desky najednou a pak by se to asi nedalo roztrhnout. Konkurentem sám sobě. No, jelikož tam jsem členem... Jestli se dívá někdo z relapsu, tak to je nabídka. Tak to lze taky chápat.
K žánrovým souvislostem, experimentům a ortodoxnosti se dostaneme za chvíli, to si necháme na potom. Teďka si zahrajeme, protože Rubufaso Mukufo, abych to neskomolil, už povělo svůj první klípek, bude to smršť, rychlá záležitost, tak se připravte, ať to vůbec stihnete. To byl klip Rubufaso Mukufo z posilovny. V tom má prostě váš chybějící zde člen, mám pocit, kterému říkáte Mirosval přesmičkou. Říkám to správně? Je to jedna z jeho přezdívek. Dobře, pojďme od toho, ať něco stihnem. Máte venku první počin, jak už naznačoval před chvilkou, je to splitko s kapelou Opic a je to taková vlastně spoura zavedených muzikantů pod novými, řekl bych, krycími názvy, protože Opic jsou v podstatě ze 3/4 přeskupení Kontrastik. Vy máte zase spoustu společného s Cerebral Turbulenci, jak už tady zaznělo. To je náhoda, nebo to je i chápáno záměrně jako takovýhle projekt zavedených pod novými Je to víceméně je to náhoda, protože my jsme jako Rubufaso nahrávali nebo měli v aktuálním čase 15-minutový materiál, který už jsme chtěli rychle nahrát a paralelně jsme zháněli nějakou kapelu na splitko. Nenech se rozhodit tím sočinářským kroužkem, povídej. Bačko, riážu pod stůl. No tak už jsme u splitka. Tak oslovil jsem cirka 10 kapel ze zahraničí, víceméně šlo o nějaké materiály od těch oslovených kapel z nějakých dříve vydaných nahrávek na vinilech, víceméně nikdo se neozval a nějak shodou okolností jsem se dostal na profil Benzon od Opic, kde měli 2 kousky, myslím, ze zkušebny přes počítač nahrané a nějak mě to hudebně oslovilo a oni v nějakém krátkém čase na to měli zamluvené studio, takže natočili taky nějak kolem těch 12, 13, 14 minut dlouhý materiál, takže to dopadlo vlastně mnohem líp, než kdyby tam byly nějaký starý materiály ze zahraniční kapel. No. Tak se to krásně tak nějak uzavřelo do kruhu. Ještě bych se zastavil u kontrastu mezi experimentujícími Cerebrály a velmi tradičně grindově znějícím Rubufasem. To jsou takové 2 linie, které od sebe kráčí a pro mnohé to může znamenat, že si chceš realizovat něco, co už Cerebral dneska nehraje. No, víceméně to tak je, protože Rubufaso je opravdu přímočarý grindcore se vším všudy, grindcore tedy, a se Cerebralem si naplňuji zase trošku jiné choutky hudební. Dobrá. V rámci stylu samozřejmě. Jasně. Pořád, z kapel, které si přál tady zahrát, jsme vylovili v archivu pouze repliku od Fear Factory, takže vysvětli, proč zrovna tohle. Přiznám se, že mě to překvapilo. Protože se mi to líbí, protože mám Fear Factory rád. Protože... No a protože už jsme to dlouho v Madhouse nepouštěli, tak je ideální příležitost to pustit. A protože s tím bezmezně souhlasí zbytek kapely, tak... Jasně, tak tady tuším nějaké křivárny, už není čas, až příště. Co bych se ještě zeptal kapely, která funguje půl roku, ale určitě... Nemáš mikrofon. Deal. Dobře. Jsem zesilovač. Spoura. Jak dlouho fungujete? Od loňského listopadu, ne? Přesněji. Tak to už bude skoro celý rok. No konec října, začátek listopadu. Nebudu vám ubírat, tak konec října, to už se k tomu roku skoro propracováváme. Doufám, že budete mít bohatou a dlouhověkou budoucnost, ale děkujeme. V tuhle chvíli musíme vyřešit, na co se zeptat v tuto chvíli. Ne, ještě bych se rád zeptal na obal vaší části toho splitka s kapelou Opic.
Už jsem se setkal s názorem jednoho kamaráda a samotného mě to taky napadlo, že tam je zmutovaná figurka Lemmyho z Motorhead. Uveďte to na správnou míru. Je to pravda, nebo jsme si to spletli? Tady pan Kapelník úplně těká koutky, vidím, že... To bude nějaký omyl. A kdo to je? Lemmy. Ne, já bych neřekl, že to Nebo Lemmy, jeho já myslím, že že to prostě je takový nápad, který možná vám připadá jako Lemmy, ale Lemmy to určitě není. A já tam vidím za tvýma očima snahu vykroutit se z nějakého obvinění z autorských práv. Ne, ale Lemmy myslím na pravém líčku má pár bradavic a tam ty bradavice nejsou, ne? Tak to není Lemmy. Třeba je to Lemmyho figurka pro vůdu. Jo, to mi nenapadlo. No. Ne, Lemmy to určitě není. Myslím, že to ani nemá nějaký hlubší význam, že ten obličej by měl být někdo. Nebo nějaká mrtvola, že by to bylo? Určitě ne. Živej až dost. Aha. A vy mi to nechcete říct. Já vidím, že víte, kdo to je, ale nechcete to prozradit. Tak já vás nebudu tlačit, ale poprosím přeci jenom o bližší vysvětlení názvu RM System Underclass. To souvisí nějak s porevoluční privatizační dobou, nebo? Ano. ne, tak samozřejmě ne všechny mé nápady jsou tak skvělé jako tento, ale RM systém... Víme, kdo to vymyslel. Ale RM systém mě napadnul vlastně z prvních písmenek Rubu Faso Mukufo, takže RM systém a já jsem to vlastně viděl jakoby takový styl muziky nebo i zvuk RM systém. Yeah. A Underclass vlastně mě tak dal by si spraštil do oka v jednom internetovém časopisu. No a strašně se mi to slovo líbilo. Mm-hmm. Hledal jsem ho ve slovnicích a tak dále, zjistil jsem, že to není jenom nějaká zkomulenina, že to má i nějaký svůj význam, jako spodina a tak dále, takže toto spojení. Takže celkově hluboká existenciálně filozofická záležitost. Přesně tak. To jsem rád, že jsem vedoucí na menze. Že jsme si to vysvětlili. Já myslel na výdej potravin. ne, 30 deka vlašáků. Já, že tady ty rohlíky proběhly. Už nejsou, no. Předtím už došly. Musíš zlepšit dodávky. Dobrá, na závěr tady máme soutěž o split CD skupin Rubu Faso Mukufo a Opic. A my se zeptáme, jaká je soutěžní otázka. Teďka pozor, protože to bude netradiční. Je to OK, koleši, takže soutěžní otázka je, ile kavalku na naši pliče zjest s kapelou Opic? Jistě všichni rozuměli, já tentokrát pro jistotu nebudu opakovat tu otázku, protože bych to srozumitelněji nedokázal. Každopádně poděkuji pánům za účast v tomto pořadu. Čau. David, Dan a Michal. Naschle. Ahoj. 3/4 Rubu Faso Mukufo právě úsilovně mávají a závěrečné slovo má... Jo, můžeme pozdravit ještě Mirka, který tady s náma není? No tak chtěl jsem ti ho dát, ty se to vzdával. No tak jo, tak rychle, čas běží. Děkuji všem za pozornost a... Už jsme to střihli, dobrý.